Věděli jste, že na našem webu imi.cz si můžete zobrazit vaše logo na skoro celém našem sortimentu? Že ne? Pojďme se na to podívat, protože je to velice jednoduché a dokážete si to zobrazit i na váš mobilní telefon. Na webu imi.cz pod vyhledáváním klikněme na reklamní předměty, poté na levé straně na nahrát / změnit logo. Zde se nám zobrazí předem definované logotypy, ale my si můžeme nahrát své nové logo. Na dalším okně máme ukázku, jaké formáty jsou doporučené a jaký formát není podporovaný. V dolní části si můžeme navolit, jak se nám má logo zobrazovat. Osobně doporučuji první variantu, aby bylo logo kompletně viditelné. Ovšem pro některá loga může být lepší druhá varianta, proto raději doporučuji, abyste si sami vyzkoušeli, co vám bude lépe vyhovovat. Dále klikneme na Vyberte soubor a najdeme cestu k našemu logu. Po nahrání loga můžeme ještě zvolit, jaká varianta loga se nemá na produktech zobrazovat. Pokud se vám tedy nějaká varianta nelíbí, klikněte pouze na nesprávně a tato varianta nebude použita. A už jen potvrdíme nové logo a logo se nám nahraje na skoro všechny naše produkty. Jak jsem zmiňoval v úvodu, je to takto jednoduché a pokud byste měli více dotazů, neváhejte se na nás obrátit, jsme pro vás k dispozici.